Adam. Ahoj, já jsem prasátko z Lezína, no a tohle je můj bratříček Merlin. A tohle je moje maminka Lucinka, brr. A tohle je můj tatínek Lucinka, brr. Ha, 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 ha. Ne! Tati, co to děláš? No, to je totiž pro náš oběd. Víš, ty budeš mít tohle hnusný, ale já to nechci mít, takže čau, haha. Ale prosím, nebesné, co to je, to nesmí dělat. Ježiš, však to patří tam, to je tvůj oběd. A my budeme mít to zkuští brambůrky, která si na všechno nejlepší. Jestli co ty budeš mít tady to, ten hnus. Merlin taky říš, haha. Ale proč já, proč mě Merlin jenom, a proč já, já to nechci, ale prosím tě bez lezo, my máme vidět jenom to nejlepší, víš, no, to je jenom pro tebe, no, jeji, ale já, no, ale proč, já to nechci, hehe, ding dong, čau, to je pro tebe, nás, já to ti přišlo, děkuji, skříp, bum. No, tak tady máme teda tu karu novou, nový autíčko, co jsi objednal. Ale auto, víš, co to znamená, Merline? No, to znamená všechno, celý barák musíme prodat. Ale prosím tebe, to jsem jenom prodal celý barák. Ale proč celý barák? Jo, tak ahoj, nebude si tě objednat. Auto, víš, že budem objednat. No, jste se na ulici, jo, na ulici, že jo, tam je to vždycky nejlepší. No, jasně. Tohle není auto, co to je? To není auto? Slezo, co to je? Já nevím, ale asi to je celý barák. Hehe, no to si určitě jenom myslíš. No takže teďka se koudne do návodu. Jaj. Já se v tom taky nevím. Jej, co to je? Už mi to ukážeš? Tak já to zkusím. No. Tam, tadam, tadam, tam, tadam, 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 tam, tadam, tadam, tam, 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 tam. Vítá vás kamera. Co to je? No, já nevím. Nahrajte svůj vzkaz impresionismu. Na, co to je? Tak já to vypnu asi, Ne, nemůžu. Aha. No, tak to bylo krásný. Jo, to bylo úplně nejlepší. No, takže čau, jak vyrostl, tak asi bylo jasný. Takhle, hehe. No. No, tak jo, tak my ti uděláme překvapení, jo. Jo, no. Tak to bude hezký, tak jdi pryč, tatínku, na. No. Taky na to. No, vypadni taky, my ti to natočíme. Aha. Pojďte pít. Takže, kde se první objevil Hitler? No přece, ty chrochtálově. No, tak super. No, tak už se to mohu jí podívat. Můžu? Nemůžeš! No, tak já tam jdu. Čau. Tak už se mám. No, tak už pojďte, se mám podívat. Pít. Prosím. Pam, pirom, param, pam. Pam piram ti pam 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 pam. Pam piram pam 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 piram pam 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 pam. Pam pam piram pam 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 pam. Bum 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 bum. Bum burum bum bum bum. Mám takový sám sebe. Bum burum bum bum bum. No tak teďka si pustíme něco jinýho. Krasotko, čau. To je nějaký zajímavý. No a dneska vás vítám u dnešních zpráv. No takže tady jste si koukali kameru, která se mělo to mít auto, ale tak jako je to nebylo protivodní a ono to trošku skočilo do vody. No tak se dostali kameru, vidíte? Vidíte, to je nejlepší kamera na světě. No.
tak se na nás nestěžujte. A poslouchejte naše nejlepší Noble písničky. No tak zatím, čau. To je hezký. No tak to je moc krásný, no fakt, jo. Ale ještě, že jsem za na zemi nezaplatil. Jo, ještě, že jsem tam za nezaplatil. No a děkujem. No a můžete se sem natočit, co chcete. Pustěte si nejlepší dno pohyty a zatím... No tak asi ne, no počkejte. Čau. 3, 2...